Rok 2021 se chýlí ke konci a na čase je tak pomalu rekapitulovat. V dnešním tématu se zaměříme na české úspěchy na mezinárodním poli, kterých nebylo vůbec málo. Začít nemůžeme u nikoho jiného než u Sinners, ryze české mašiny na poli Counter-Strike Global Offensive. Po příchodu Oscara na konci minulého roku se hříšníci rychle dostali mezi 30 nejlepších týmů světa a začali sbírat jedno ocenění za druhým. Probojovat se jako první v české historii dokonce dokázali do několika soutěží nejvyšší kategorie. V nejlepším období byli 18. nejlepším týmem světa, což je opravdu parádní historický zápis. V řeči čísel si pouze na výhrách z turnajů celý tým za letošní rok přišel na zhruba 3,5 milionu korun. Pokud zůstaneme u titulů z dílny Valve, tak musíme zmínit ještě Jonáše Saberlight Volka. 21-letý hráč Doty 2 se již minulý rok usadil na světové scéně, což se dá říct i o dalších hráčích. Letos ale zaznamenal počin, který mu může leckdo závidět. Se svým zahraničním týmem Undying se totiž probojoval na The International, což v posledních letech nedokázal žádný jiný český ani slovenský hráč. Naposledy Storm Games Clan v roce 2011. Dnes je kompetitivní scéna na úplně jiné úrovni, proto je účast našeho reprezentanta parádní záležitostí. Kromě slávy ho musí těšit i finanční odměny. Jenom z The International si Saber odvezl skoro 3 miliony korun a je za rok 2021 českou jedničkou z hlediska výher. Pro změnu zůstaneme u MOBA titulu, jen se přesuneme k Riot Games a jejich League of Legends. Na evropské scéně máme v současnosti mnoho želízek v ohni. Ta vůbec nejžhavější ale doposud reprezentovala organizaci Mad Lions. Marek Humanoid Brázda a Matyáš Karzy Orsák spolu byli u dvojnásobné účasti ve finále nejvyšší evropské soutěži LEC, ba co víc. Obě se svým týmem proměnili v tituly. Pyšnice tak mohli titulem dvojnásobných mistrů Evropy a ještě k tomu si opět zahráli na světovém šampionátu. Ten v LoLku sice nemá takové finanční odměny jako Dota, sledovaný je však mnohem víc. Lvi se jako jediný evropský tým dostali do play-off a Češi tak ukázali, že patří mezi světovou špičku. Závěr potom patří hře Valorant, konkrétně Martinu Magnum Peňkovovi. Ten z rozpadlého českého týmu Enterprise přestoupil do světa. Konkrétně jej na jaře ulovila slavná organizace Fnatic. S její posílenou sestavou se takřka okamžitě zaskvěl na důležitém evropském turnaji, což následovalo druhým místem na historicky první mezinárodní akci v tomhle FPS titulu od Riot Games. Tento úspěch navíc znamenal, že se Fnatic dostali na první světový šampionát, který vrcholí v těchto dnech. Mistrovství světa v mnoha hrách mají českou účast. Teď už na ně jen dostat i kompletní české sestavy.